Saltona 3 se non va. Ještě musím táhnout tu brzdu. A Gona, ještě si utáhnout tu. Let's do this. To je za rakovinotvorný věci. I musáky, vole. Musáci. Počkej, ale hněvině tam. Pojď to utáhnout, já vím, vole. Jenom takovou sílu, vole, jako ty. Teď jsme ale boli chodil. Já vím, ale já tě to budu držet. Neboj se. Dobrý? Snad jo. Takže Hněvín. Dá Hněvínu fotku. Hněvín fotku. A pak to bude na Instagramu a na Facebooku. Všude to bude. Tak jdem. Jdem for. Dobře. Já to nejsem zvyklý. Ty vole. Jsem byl 14 dní doma, vole. Já taky. Serem. Ještě chvilku. Ani piči nemáme nic, vole. Tyko, pojď ti. Počkej, až sereme dolů. Sereme do Billy, vole. Já nemám money. Já jo. A to. YouTube money! Money! Takže tam nahoru jedem. Pak tam odtamtuď dolů bez brždění. To bude prdel. Tak. Jedem. Ahoj, já jsem Peťa. Ahoj, já jsem Dany. Čekaj, já musím nasednout volat. Co? Šel tam, no. Počkej. Jdeš ty. Já se nejdřív musím nasednout volat. To bude dobrá sranda. Sobe! Daj to bude sranda, ty vole! Do piči!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.
hnedka za toho. Jdeme dolů, jdeme dolů. Vypadej, kalpí. Jdi se jedně! Jeď! Negative.
afraid drop their Okay.